Dneska si tady ukážeme, co mi mamka koupila. No, už jsem si to dávno otevřela. Promiňte, že jsem na vás nečekala, ale já jsem musela hned zjistit, co v tom je. Jak víte, tak to bude tahle písnička tady s náma a co se tam zpívá, to vám ukážu. Takže, já jsem Mystery Box. Přála jsem si to. Přála jsem si růžovýho Labubu, jo. A hádejte, co se mi stalo. Hádejte, splnilo se mi to nebo ne? Já si myslím, že se mi to splnilo. Je to pink. Takže dneska to celý den nosím. Takhle na džínových kretěsech. Počkejte. Takže nějak takhle. Počkejte. Hele, tady má takový to vy takhle si dáte takhle dolů. A takhle tady mám, hele, tohle. A takhle si to tam za to zaháknu, jo, hele. A můžu s tím skákat, točit a mám to všechno. Takže jsem vám jenom chtěla ukázat, jak to vypadá. Je to nádhera. Koukejte, ten Labubu prostě. Ten nádherný. A víte, že mě se normálně... Hele, byla jsem tam ráno, jo. Nekoupila jsem si ho, ale najednou jdu tam. Teda, ráno jsem si ho chtěla koupit, jo. Byly tam dva a najednou odpoledne přijdu. A jeden. Chápete to? A to neřešte, jsem se musela konout na mého pejska. A potom jsem tam šla a nějaká holčička si ho chtěla vzít. Kámo, ona tam jako k tomu šla, tak já jsem rychle běžela a nevzala si ho, ale tak bye bye.